Vítejte u dalších novinek mobilní aplikace SmartPFX. Podíváme se, co je nového v plánu a v zápisu opravy nebo prevence. Pojďme tedy na plán. Zde vidíme spousta nových záložek. Jednak je zde celkový plán, kde stejně jako v hlášení máme nyní barvy. Vidíme zde osobní plán, to znamená, já pod svým přihlášeným účtem vidím pouze mé údržby. Pokud se přepnu zpět do plánu, jsem nastavený přímo na údržbě, ve které jsem uvedený jako pracovník, který má provést. Další novinkou je, že přímo odsud mohu zapisovat údržbu. To si ukážeme za chviličku. Teď k další záložce. Jsou zde jako v klasickém profilaxu vícedenní nedokončené údržby v samostatném seznamu, aby byly lépe dohledatelné a mohlo se v nich i hned pokračovat. A úplně nová záložka dokumenty. Tato záložka je nově i v kartě stroje, zobrazuje dokumenty, které máme přiřazené k druhu údržby, který zrovna zapisujeme, a museli jsme zde vyřešit jeden obecný problém. Tady je Houston, zopakujte to? Houston, máme problém. Mobilním telefonem zkrátka nemůžete otevřít PDF nebo dokument na vašem firemním serveru. Abychom tedy dokumenty do mobilní aplikace nějak dostali, vymysleli jsme přístup pouze pro dokumenty, které mají URL adresu, tedy interně dostupné firemní dokumenty na nějakém cloudovém úložišti. Pro příklad úložiště Google Drive, a dvojklikem tedy mohu otevřít dokument přímo k akci, kterou mám naplánovanou. Vidíte, že otvírání zkrátka na telefonu není to, co na počítači. Pokud si tedy dokumenty umístíte nebo je již máte umístěny přímo na nějakém cloudovém úložišti, není problém je v mobilní aplikaci používat a otevírat. Nyní si tedy zapíšeme preventivní údržbu, tlačítkem zapsat údržbu, zapíšeme poznámku, můžeme si ukázat zadání pomocí mikrofonu, provedeno, promazáno. No. Ne, opravdu nemusíte mluvit jako roboti, zvládne to zadat v podstatě jakýkoliv text v češtině nebo v jakémkoliv jiném jazyku. Můžeme přidat ještě dalšího pracovníka. Materiály jsme nespotřebovali. Úkony v této preventivní údržbě nejsou. Novinkou je, že přímo v zápisu vidíme popis druhu údržby. Pokud tedy máme předdefinované různé postupy, co máme na místě dělat, tak můžeme přímo při zápisu jít bod po bodu, tak aby jsme na nic nezapomněli. A opět zde vidíme i dokumenty, které předtím byly jako záložka přímo v plánu, takže se nemusíme vracet do plánu. Poslední novinkou zápisu je, že zde vedle tlačítka uložit je taková malá tužka a můžeme se podepsat, jakože jsme to provedli opravdu my. Tohle není můj podpis, předvedl mě kolega Matt, nechal mi už tady jenom místo na takovýhle krásný škrabopis. Uložíme. Prevence je úspěšně zapsána. Děkuji za pozornost a v dalším videu se podíváme zase na další novinky. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají v receptore? Hrajte! Je to náhoda.